Barbie. Hi Ken. I'm a Barbie. Hi Nikki. Ty vole, to bylo dobrý. Když to natáčíš, že? Jo. Ahoj Simčo. Ahoj Nikki. Nejsme sice žádný barbíny, ale jediné, co tady mezi náma plastovýho je, jsou tyto boty. Simčo, prosím tě, co to furt děláš? Teďko natáčíme. Stojí si novým katalogem Melissa. Ty jsi ještě neviděla? No neviděla. Co v něm máš? Mám v něm krásnou barevnou záplavu mých milovaných plastových bot Melissa. Už jsi vybrala? No ještě jsem si nevybrala, takže jsem zvědavá, co všechno, na co všechno se můžu těšit. Protože já se ti teda musím k něčemu přiznat. Já jsem zjistila, že mám pěknou útělku. Za celý ty dva roky, tak jsem nazbírala už 10 párů melisek a rozhodně s tím nehodlám končit. Takže letos budeš mít hodně na výběr. Vzali jsme naprostý klasiky, lehce zvýšený balerínky s velkou aplikací na špičce ve spoustě barvách. Samozřejmě mnoho pudrových modelů, protože pudrovou jednoduše milujeme. Ale zároveň jsme se nebáli vám letos nabídnout spoustu nových, zajímavých modelů, které si myslíme, že už na ně všichni máme odvahu, jako třeba neonově oranžové sandálky. Tady ta neonově zelená další sandálka z kolekce Salinas, typická prostě plážová bota, taky už se toho nebojíme. Jaká plážová party, úplně bych je tam teda viděla. A co teda jako všeobecně koukám, tak všechny ty boty disponují vyměkčenou vnitřní stélkou, ano, která je paměťová, takže to pohodlí tam je určitě 100%. A co teda musím uznat, i teďko mám na nohách nové sandály, tak jsou opravdu hodně pohodlní. Na to, jak jsou vysoký. Na to, jak jsou vysoký. Přesně tak. Koukám, že se vracíme vlastně do 90. let, kdy nosily tyhle boty naše maminky. Platformy prostě jedou. Platformy frčí a určitě i teďko, co jsem slyšela, tak se do toho pouští návrháři a spolupracují s Melissou. Přesně tak. Máme tady pokračující spolupráci s Jasonem Woods, co se týče těchhle těch sandálů. Co se týče mini Melissa, tak Jason Wu už udělal i pro naše miminka. A také trošičku luxusnější model od Vitorina Campuse, který opravdu si zakládá na tom luxusním dojmu a dokáže udělat mála hodně. Přesně tak. Pak tady máme super designera Mickey Mouse. To se můžete sladit i se svými milovanými dcerkami, protože Mickey Mouse aplikace na špičce je opravdu hodně cool. Takže kromě bot pro všechny dámy, slečny a paní všech věkových kategorií, stylu a tak dále, přes miminka až po dívky, máme tady novou dívčí kolekci, která není nazývaná Melissa, ale Mel by Melissa. Takže tu značku Mel by Melissa, kterou si určitě pamatujete, tak dnes najdete jako dívčí kolekci značky Melissa. A jenom jsem se chtěla zeptat, Simčo, kdybych chtěla teď jet na dovolenou, tak bych si potřebovala pořídit nový žabky. A myslíš si, že s nima můžu do vody? Určitě můžeš, ale nenechte se zmást, ať jsou plastový, není to bota do vody. Často od vás slýcháme reakce, to jsou takový ty boty do vody. Nejsou. Je to bota na úplně běžné denní nošení, každodenní. Ať už půjdete na procházku se psem, nebo na večírek, nebo třeba i do divadla, tak když vás zastihne déšť, vůbec to nevadí, ale nejsou to boty do vody. Takže když pojedete do Chorvatska, dávejte pozor na ježky, ale berte si prosím nás ty klasický baleríny za ty opravdu úplně minimální ceny, protože tohle by byla opravdu škoda. Tohle by byla škoda. Nic se tomu nestane, ale neberte to. A určitě důležitá věc, kterou určitě zase zmíníme už po několikátý, boty nádherně voní. Žvíkačková vůně, která nikdy nevyprší. Těch 10 párů mi voní skoro celý byt, takže doporučuju všem minimálně pro tu vůni, je to fakt úplně úžasný. Tak krásný vůňový jaro a léto. Dál nás teda sdílejte, lajkujte, odebírejte a buďte different z different.cz.